Takže zdravíčko, dneska tady máme poslední část eventu, která se nám otevřela před pár hodinkama. A o čem to je? Jak jsem říkal, je to tady ten poslední Ocean Egg Defender, který není nějak těžký, je to úplně stejný, jako když děláte kampaň, nebo když máte začátek toho příběhu, jak tam porážíte bose, tak je to úplně stejný. Je to tady samostatně na mapce na ostrovku, můžete se tam normálně teleportovat a můžete to buď dělat solo nebo v koopu. Nepřičel mi nějak takový rozdíl, v koopu jsme to stihli přibližně za minutu 12 vteřin. Zkrátka, není to nějak složitý a jestli máte ganu nebo hutel, tak to bude úplně jednoduchý. Máte tady několik challengeů, které musíte splnit. Primárně to je porazit do 6krát, abyste dostali všechny tady ty Conquest talismany. A pak to je, že ho máte zabít předtím, než se stihne 4krát dostat pod hladinu. A vyhnout se Jetstreamu, což je vlastně jeho plošný útok, který dělá jednou za čas. Já už jsem to všechno udělal. Vyzvedneme si tady všechny odměny. Mělo by tady přibližně nějakých 2220 tady těch Conquest coinů. A co to pro nás znamená? Pro nás to znamená, že se nám otevřel samozřejmě nový Afterglow Market Stage, už třetí, takže se můžeme koupit Crown of Ithain za 500 a pak tady ty různý guidy a philosophies a tak dále na vylepšování talentů. To není samozřejmě všechno, protože hlavním tahákem je, že si můžete vybrat jednu tady čtyřhvězdičkou postavu z Liu. Je úplně jedno, kterou si vyberete, nebo není to úplně jedno, samozřejmě záleží čistě na vás, koho si vyberete. Je tu každá čtyřhvězdičková postava, jsou tu i ty nové postavy, takže pokud jste měli štěstí třeba z Yunjin, tak si můžete koupit Yunjin, což já asi udělám, protože mi chybí. Myslím si, že mi chybí ale i Yanfei, takže budu vybírat jednu z těch dvou, i když je nebudu reálně používat. Ale je tady spoustu. Zhanlin, jsme si říkali, je výborná do kombinací Beidou, úžasný sub DPS nebo i main DPS. Zinju, víceméně stavebník, kámen každého meta týmu, protože zvyšuje poškození, může dávat vaporize, může dávat freeze, ten se výborně hodí. Ningguang dá se skvěle dělat na carry, je s ní velká sranda, ale není to nějak, není to meta, když takhle řeknu. Chongyun, relativně dobrá postava, nekombinujte ho s Razorem nebo s Eulou, protože on mění poškození na ledový, což znamená, že jakýkoliv bonusy máte na fyzické poškození, tak to Eule a Razorem zmizí, což je blbý, ale jinak je v pohodě. Jinyan, někdo ji snad životně nepoužívá, někdy jsem ji neviděl, že by ji někdo používal, nicméně její štít zvyšuje fyzické poškození, takže teoreticky k Eule by se dalo použít, pokud jdete pro nějaký screenshot DPS a podobně. Yunjin, nová postava, krásně zvyšuje poškození autoatak postav. Primárně autak postav, který nedávají tak velký poškození základně, což znamená hlavně se zaměřuje buď na luky, a nebo pak na jednoruční meče. A pak Yanfei, což je skvělý DPS, je to pyro DPS, protože to je mák a jenom klikáte levým tlačítkem a držíte pravý tlačítko a tak dále. Nedá se s ní kombinovat ultimátka, takže na to pozor. A pokud máte Dodocotails, tak to je snad nejlepší postava, kterou na to můžete použít. To jsou všechny postavy a rychlý shrnutí, co oni dělají, abyste se mohli koupit. Vidíte, že na to potřebujete ty Affluence talismany, tady tu tisícovku a zároveň tisícovku tady těch Conquest talismanů. Nicméně říkal jsem, jak když doděláte všechny challenge, tak budete mít víc jak dost, abyste si koupili nejenom postavu, ale vykoupili celý event job. Zároveň tady máme zdarma skin na Ningguang, který jsme mohli vidět v ukázce, který je fakt úžasný. A nevím, jestli ukázku, respektive cutscénu ze hry už jsem uploadoval nebo ji uploadu po tomhle videu. Každopádně Lantern Ride Festival bude na mém YouTube, kdybyste si chtěli zpětně podívat na celý tu cutscénu. Co potřebujete? Potřebujete celkově nazbírat 2400 Affluence talismanů, 2200 Immaculate talismanů a 1800 Conquest talismanů, což víceméně splňte většinu tady těch questů a budete to mít, nejde to nějak těžký. Wondrous Shadows Great Gathering má svůj třetí část, kterou popíšu, na mapce si ji můžete najít. Je to tady ta třetí část, je to víceméně jenom boss fight se čtyřma postavama, který jste potkali v první a druhé části, nic těžkého. A máte za to tady za to recept a žádný další penízky, nebo ty tokeny. Flame Plume, ten poslední část byl trochu těžší, protože tam máte hodně částí, které musíte dělat, ale říkám, dá se rozvládnout v pohodě, na netu jsou tutoriály. Říkám, hlavním tahákem je tady zdarma čtyřhvězdičková postava dle vás a samozřejmě zdarma skin na Ningguang, na který se v rychlosti podíváme. Tak mám vyberu Ningguang a tady vpravo dole budete mít pěšáček, bude u něj takový vykřičník, na který si kliknete.
Vyberete si ten svůj skin, dáte si switch a teďka budete ho spoužívat kdykoliv budete chtít. Skiny se zobrazují i v týpodu, takže pokud si to chcete nějak ozdobit, tak samozřejmě můžete. Ten skin podle mě vypadá moc hezky a zároveň si může všimnout, že Ningguang má i tetování na hluze, ale to jsem úplně říct nechtěl. V shopu po uplnutí eventu si potom budete moct koupit ten skin. Samozřejmě můžete si teďka koupit skin na Ningguang za 1350. Po skončení tady toho eventu bude stát 1680 a 1680 bude stát i ta Ningguang potom, co skončí event. Kdybyste si ji chtěli koupit potom, třeba to teďka nestihli nebo takhle, můžete ji dostat i následovně. Tak to je všechno k tomuhle eventu. Vy se mějte hezky, užijte si svoji zdarma 4-hvězdičkovou postavu a Ningguang skin a tak dále. Užijte si zbytek eventu a u příštího videa zase na viděnou, respektive naslyšenou. Čau čau.